Sleduješ Očko a na něm právě teď startují Očko News s datem 29. května. Pete Doherty zahraje v Praze, mezi DJi vydělává nejvíc Tiësto a muzikál o Spice Girls je ve ztrátě. Pokud si to Mr. Pete Doherty zase nerozmyslí, mohou čeští fanoušci začít se škrtáním dnů v kalendáři. Pete Doherty má v plánu komorní koncert v pražském paláci Akropolis už 26. června. Frontmanu kapely Baby Shameless a dnes už legendárních The Libertines se v loňském roce podařilo zklamat české fanoušky, když na poslední chvíli zrušil účast na festivalu Rock for People a odletěl do Thajska. Tam měl údajně trávit čas v detoxikačním centru, ze kterého byl ale za nevhodné chování vyloučen. Žebříčku nejbohatších elektronických DJs, který už podruhé sestavil portál celebritynet.com, vládne s majetkem 75 milionů dolarů Holanďan Tiësto. 44-letý Tiësto obhájil loňské prvenství. Hned v závěsu na druhém a třetím místě jsou oba pánové z Daft Punk. Ti mají zhodně po 60 milionech dolarů. Je ale asi jasné, že s mega úspěchem jejich nové desky budou příští rok atakovat první místo. Představení Viva Forever, které obsahuje staré skladby skupiny Spice Girls, je momentálně ve ztrátě 5 milionů liber. A proto v Piccadilly Theatre na konci června skončí. Turné, které bylo podle některých zdrojů plánováno na příští rok, se také neuskuteční, neboť britská média spekulují o odstoupení Victorie Beckham. Další zahraniční hvězda, na kterou čeští fanoušci dlouho čekali, je finská kapela HIM. Přijede 12. října do pražské Lucerny. Pětice muzikantů představí své nové album Tears on Tape a starší hity. Osmé album podle členů HIM připomíná jejich nejslavnější nahrávku Love Metal, kterou vydali před 10 lety. Vstupenky už se začaly prodávat a stojí 990 korun. Lídr Kabátů, rocker Pepa Vojtek a alternativní producent a držitel několika andělů Boris Karlov se sešli na jednom pódiu. Ne snad, že by spolu chtěli zpívat, to by asi úplně nešlo dohromady, ale spojili je dvojí křest. Daniel Mrozek křtil desku Krev, Jizvy a tvář a Markéta Konvičková desku Tablo. A dneska je středa, proto si nenech ujít nejnovější díl Fashion Timeu. Startujeme v 21.45. No a když už jedete na nějaký festiák, holky a kluci, tak je samozřejmě dobrý se v tom daném stylu pěkně oblíct, abyste zapadli. No a já o tom něco vím. Taky na svůj oblíbený trapský festival Ruty, Šuty, Arizona nejezdím v šatičkách, ale takhle pěkně po našem. A teď pozor, už v sobotu ráno startuje nový kanál Očko Gold. Očko Gold je televize, která bude hrát zlatou hudbu. Znamená to hudbu 60., 70., 80. a poloviny 90. let. To znamená největší hity, které se ve světové, české a slovenské populární hudbě v té době objevily. To nejlepší na Očko Gold. Navíc je Očko Gold zabalí do moderního designu a budeme se snažit nabízet tak, jak to dělají všechny moderní hudební televize. To znamená se spoustou soutěží, zábavy, pozvánek na koncerty a tak dále.